Já dobrovolnický program v Mladé Boleslavi, konkrétně v sociálních službách nebo pro sociální služby, sleduji vlastně celé 2 roky. Víceméně jsem byla u jeho počátku a musím říct, že jsem moc ráda, že už během tak krátké doby, jako jsou 2 roky, se dostal do podoby, v jaké je dnes. To znamená, že velmi dobře dobrovolníci fungují v řadě organizací poskytujících sociální služby a že je tam znatelný přínos pro klienty a tato zpětná vazba jde jak od zaměstnanců, od personálu, tak i od samotných klientů. Já vlastně v současné době dělám supervizní vedení pro dobrovolníky, kteří jsou soustředěni kolem dobrovolnického centra při magistrátu Mladé Boleslavi a jsem hodně v kontaktu s koordinátorkou dobrovolníků, s Vaďkou Pechovou a musím říct, že Mladá Boleslav je jedním z mála měst, která si dobrovolnický program takto vzala přímo pod sebe a která kde ten program má vlastně ambice, aby byl opravdu ušitý klientům na míru a aby doplnil sociální služby o prvek, který se může podílet na kvalitě sociálních služeb. Na co koukáte? Co jinýho? Co jinýho? Kdo hraje? Udělal nějakou manipulaci, to prostě bylo. A občas nám zaleze úplně takhle pryč. Tak je třeba nevíste, jako musím přitáhnout. Víš, Vojto? Co? Proč jsi rád, že je tady Luboš? No, jako... Nejsme rádi, že tady je Luboš, že s ním můžeme chodit ven, že když je nás tady víc, tak nemůžeme chodit ven. Takhle, když je nás tady třeba 5 vozejků, nebo tolik, že jo, takže se to pak nedá, že jo, a já chodím ještě odpoledne do dílen, takže on chodí jenom právě ty pondělky a takže se to dá, ahoj, takže se to dá takhle, a když je na tolik, tak musíme jenom jeden ven. Je to velice správně. Takže vidíte, že když se spojí hodně kamarádů dohromady, že se dílo podaří a vznikne z toho takovéhle krásné dopoledne. Předám slovo kamarádům našim správným, oni vám všechno povědí a já si myslím, že na začátku se zaslouží pořádně zatleskat. Tady v Boleslavi, tady se s nimi nějak zabavit a ukázat lidem, že jsou oni horší než my ostatní, že jsou vlastně úplně stejný a možná i lepší a vlastně jim něco i namalují a potom my to lidem vlastně ukážeme, že něco namalovali a to je si krásný obrázky. Program asistovaného přátelství. Co to je? Jsou to lidi, naši klienti a dobrovolníci. Potkávají se, protože je to baví, dobrovolníci, protože je to baví asi ještě o něco víc než naši klienty, protože je to pro ně asi mnohdy a asi hlavně ze začátku hodně náročný, protože musí vymyslet, co společně budou dělat, co budou podnikat. A tím, že se dobrovolníci a lidi z Fokusu, to jsou lidi teda s duševním onemocněním, schází, tak se mají nějaký společný cíl. No a vlastně mají společný cíl a to se nějak seznámit a seznámit se natolik, aby čas, který stráví, tak jim byl příjemný, aby se co nejvíce seznámili a aby to vzájemně obohatilo jejich život. Klienti, kteří do toho programu vstupují, tak jsou lidi, kteří mají málo různých sociálních kontaktů, cítí se sami opuštěný a chtějí se prostě s někým někde potkávat a scházet a seznamovat a bavit a dělat vlastně věci úplně standardně, jako je dělají všichni ostatní.
A dobrovolníci jsou lidi, kteří jsou pro nás takovou velkou neznámou, protože jsou plný energie, plný elánu, plný nadšení a my tak furt bádáme nad tím, kde se to v nich bere a ve skrytu duši jim to závidíme. Ten náš program funguje teď zhruba rok a půl. Funguje v něm v současné době 5 dobrovolníků a 6 klientů. V průběhu příštího týdne otevřeme nebo seznámíme další skupinku lidí z řad dobrovolníků a další skupinku z řad našich klientů, kteří se takhle budou scházet, budou se seznamovat, budou se bavit. No. Zatím vypadá, že to funguje. Jsme rádi. Já taky nevím, no právě. To bylo úplně super. Ani nevím, jakým je to teda termínu. No nějak na konci května, ne? To bývá. To vždycky bývá poslední květnový. Já to mám například pár. Já už to taky dovolil. Ne, já mám nic zakazovat ani dovolovat. Se tohle na mě vyřítilo někde. A právě, že jsme se jako domluvili, protože jsme byli na festivalu Jeden svět a on, že by rád na kolo, tak jsme, až bylo hezky počasí, tak jsme se domluvili a vyrazili jsme. A kam jste? Jeli jsme potkali jsme se u Kauflandu, jeli jsme do Debře, potom vlastně u kolejí jsme zahli, jsme na Michalovickou Putnu a pak na Radouce zpátky ke Kauflandu. Já jsem se neměla sebou tachec, takže nevím, kolik to tak mohlo být. Ale tak dobrý, tak? Ale jako super. Příště dodají si čelkovi na bramboráci. Půjdeme příště pak nějaký příště s Pavlem na jogu, že jo? Na Zdeňkách. To bych měl chodit s váma tedy, jako. No, Když bolej záda. do posilky? Ne, na jogu do posilky. To vymyslel. No. Ale my bychom teď klidně mohli jít i do světa, oni tam totiž opakujou jakoby to, co dávali v Sinestáru, akorát, že je to o dost levnější. Je to třeba za 70 korun, ale je v tomto je to o měsíc díl, že jo, jakože ten to. Ale to vůbec nevadilo. Teďka jsem slyšela, že je výborná je... No jako to, co dávají v Sinestáru, jako vybraný filmy, ne všechny, ale fakt. No. Kavárně jsem na to koukal. Přijde, že to mají úplně ne, protože ono jedno je filmový klub a jedno je normálně, že jo. Přijde, že filmový klub dávají samý takový jako pobludárny. Já musím šetřit, protože budu mít být v Kauflandu. Fakt, jako kupuješ? Ne. Jo, na pronájem. No, tak stejně kupuješ. Takže jsem teď dal 9 měsíc, jako, že jo, na kauce. Kolik, že budeš dávat? 9. To je dost. No, u mě jo, no. Až ho nabarví. Paní Vytisková, jak se vám líbí, že jsou tady dobrovolníci, že se tady něco děje? Líbí se vám? Líbí. Jenže já k ničemu už nejsem. Já už, ale to máte moc pěkný. Lepou se. Chcete udělat zase nožičky? Ještě vydržte. A co jste dneska vyrobila teda? Já už mám na tom na stolečku. A co jste vyrobila? Dáme dalšího. Kuřátko. Nabarvíme si ještě vajíčka. Ještě to, jo? Tak já doděláme. Jsou tady někde ty vajíčka? Děkuju. Co odcházíte? Jenom tady se podaří. Prosím? Je krásný, když ani není. Ten hnědej zajíček, ta hnědá se vám líbí. Tak to je jedno, ale na veliko na to bude to trošičku barevně. Takhle nějakou modrou. Modrou. Může být modrá. Tady. Pak dokreslila, no tak já to na podruhé. Tady já tam tlačím, ale pedlo se ještě počne. Co jsem já udělal? Holčička, tada! Povedu mi to, holčička.
A ve škole? Jo. Tam bude 3 dvojky. Jak to budou jistat s tím papírem? To se nebude jít, to se bude nebudeme, já si pak to stážu. Ještě chybí nějaký. Tady. Tady. Bonbon. Dobrovolníkem jsem se stala, protože jsem chtěla vidět, jak to vůbec bude vypadat v tom azylovém domě a tak. Zajímalo mě, jak vůbec se ty děti chovají a jestli fakt na nich poznat ty problémy nebo tak. A když jsem sem přišla, tak mi připadalo úplně normální, že prostě mezi nimi není vůbec žádný rozdíl. Přineslo mi to hodně. Já mám hrozně ráda, když se ty děti smějou a vím, že s nimi můžu být. A nic mi to nevzalo. Ty, to je bomba děti. Myslíš, že to poletí? Ale víš to dál. Jo, už to pole dál. Ale my jsme to pouštili šlo. Jo, letí. Je to hezký. Vánoce! Vánoce jsou tady! Vánoce jsou tady! Dojďte hasiče! Ale kluky, můžete stříhat krepáky. Dohromady skloubit prostě časy, abych mohl na nějaký ty různé akce nebo něco pro ně udělat. Takže skloubit časy s mýma jinýma, co mám jakoby zájmy svoje, tak skloubit dohromady to, abych na těch akcích byl, abych těm dětem, abych měl na to čas prostě zkrátka. Ale jako dá se to stíhat všechno.